Chce. Vážení milí přátelé dobré skudby, vítáme vás v pevnosti zvané Svornost. Právě v tuto chvíli si tu zpříjemňujeme naše večerní chvilky. Vem si brejle. Pestkou, víš co? Prostě víš co, prostě sem, víš co, dá si brku. Víš co? No, tak je nám dobře, ne? No jasný. Jinak tamhle šteluje, ano, vážení televizní diváci, podívejte se na toto naše zařízení, které jsme si sestrojili poté co, já to vysvětlím. Jo, já to vysvětlím. No, jo. Poté co jsme neměli papírek, tak nás napadlo, nebo respektive tady Hinka napadlo, že bychom si sestrojili takovéto zajímavé zařízení. Toto zařízení je hrozně skvělé, víš co? Víš co? YouTube TV. YouTube reprezent 2008, vole, Svornost, vole, skudba. No, vole, to dáš stroj. Teď. A po reklamách vítejte u naší další skudby. Tady vidíte tento nástroj v akci. Zaostři. Ano. A jinak, a abyste vážení přátelé věděli, tak v tom jsou určité přísady umělé hmoty. Ono by se neřeklo, ale ono se to fakt staví, víš co? Se čume, jak to hnědý, vole. Zaostři na to, vole. Vidíte, jak je to krásně hnědé. Jako hnědost sama. Nástroj hoří, skuřuje, no. Moderátor si nedá nástroj. Jako. Víte. Počkej. Ne, počkej, pojď sem. Počkej, no jasný, já si chci natočit si. No to je jedno. Říkala na svůj dát. Fakt. Nic mi to. Hele, teď budeš natáčet ty. Jo. To nedá plat víc, vole. Hej, vole. Nebyla lípa. No taj. Počkej. To je udělá hmota. To nejde. Já jsem Zbytečně to utekla. hoří, Tak dělá. si pohul. Hůl, víš co, ať to můžu natáčet. Tady ty to máš. Natočit. To bude kamera, vole, Oscarová, vole. To jsou záběry, vole. To vyhrajem, vole, něco. Hovno, tak jako je. Ano, a tady pan Hinek, zdá se být velice jiný. To asi každý z nás hodí. Hodí to asi každý z nás. To je umělá hmota. Takový si. To jde. Já už nemůžu. A tady ten kluk, tady ten smrdí. Ej chlape, děsně ti smrdějou nohy. A bum bum to dělá. Tady Tady tak. Tak, tady tak. Tady vám ukážu, jak ukradnout tady to Forda. Máte dobrý na práci. Ford Ferrari, mám to tady. To je kubatura. Ale nevím, co to znamená. Kameramane, přečti mi to jsou písmenka nebo čísla. Hele. Ty nebo ty? Já všechny napráším. Všechny vás naprášám. Naprášám. Koupil jsem si nové tričko. Kenville. Vyberu hovno na triku, hovno. To je hořčice, vole, já jsem se tím totiž, je to, vole, je to s hořčicí, vole. Toto
vymažeme, to se svíjá, to se vymažeme.